Také letos se na brněnském výstavišti konal jeden z nejprestižnějších evropských průmyslových veletrhů, Mezinárodní strojírenský veletrh. 54. ročník překvapil nevídanou účastí vystavovatelů a obrovským počtem návštěvníků. Mezinárodní strojírenský veletrh se tak stal důkazem toho, že vyspělé strojírenství je vynikajícím exportním artiklem. Mezinárodní rozměr veletrhu potvrdila vysoká účast zahraničních vystavovatelů a návštěvníků. Brněnské výstaviště se opět stalo centrem mezinárodního obchodu, které navštívili nejvyšší státní představitelé. Velmi úspěšně se na mezinárodním strojírenském veletrhu prezentovala společnost MCAE Systems s kuřimi u Brna. Expozice společnosti MCAE Systems se stala jedinečnou přehlídkou nejmodernějších 3D technologií. Návštěvníkům veletrhu byla představena celkem 4 různá pracoviště. Obličejový skener Vectra ve spolupráci s Freeform modelováním a obráběcím robotem Kuka se staly skutečným vábidlem pro návštěvníky expozice. Zde prezentujeme takovou linku od základního sejmutí 3D objektu, kde je aplikován teda na lidskou tvář, po jeho další modifikace, vyhlazení těch dat až po vytvoření drah pro robota, který fyzicky vyfrézuje vlastně ty skenované data. Představujeme zde technologie, to znamená obličejový skener Vectra od firmy Kenfield, dále systém softwarový Freeform Modeling Plus od firmy Geomagic a dále systém Tebis, který nám slouží k vytvoření těch NC drah a robot Kuka, který nám umožní vlastně vyfrézovat ten fyzický model. Pomocí softwaru Tebis byl pro muzeum ve Vysokém Mýtě vytvořen 3D model historického vozu vyfrézovaný do hliníku. Zde jsme vlastně prezentovali využití těch získaných dat pro realizaci NC drah, který jsme realizovali v systému Tebis a na frézce firmy Geldemeister DMU65 Monoblock. Využití těch technologií 3D tisku je široké, ať využití v automobilovém průmyslu, ve spotřebním zboží, v medicíně, v umění, takže dnes se vlastně ty aplikace rozvíjí a dá se říct a i využití v education, ve školství. Další instalaci, kterou firma MCAE Systems úspěšně prezentovala na letošním strojírenském veletrhu, je vysoce přesný skener nainstalovaný na výkonném robotu a určený především pro automobilový a letecký průmysl. Na tomto pracovišti prezentujeme automatizaci pomocí systému Atos 3 Triple Scan. Je to výrobcem tohoto systému je německá firma GOM. Tento skener umožňuje skenovat s rozlišením 8 megapixelů, to znamená na jeden záběr, který trvá zhruba 3 sekundy, získáme 8 milionů bodů. Těch záběrů potřebuju na změření dveří zhruba 35 záběrů, měření trvá zhruba 5 minut, vyhodnocení 3 minuty, takže za 8 minut máte výsledek o tom, jak ten plechový výlisek odpovídá CAD datům. Co se týká skeneru, tak jak jsem zmiňoval, tak má rozlišení 8 milionů bodů. Používáme modré světlo, které generují LED diody. Je to z toho důvodu, že modré světlo tolik neinterferuje s okolním denním světlem a samozřejmě to zvyšuje i přesnost. Posledním stanovištěm nepřehlédnutelné expozice společnosti MCAE Systems je prostor naplněný 3D modely, vytvořený v těch nejmenších profesionálních 3D tiskárnách. To, co představujeme dnes, tak jsou nejmenší tiskárny. Samozřejmě nabízíme tiskárny, které mohou tisknout i velmi rozměrné modely.
Tyto tiskárny jsou určené pro, řekněme, vývoj nových výrobků v oblasti automobilového průmyslu, v oblasti, řekněme, elektroniky, spotřebního průmyslu. Jsou to výrobky nebo 3D tisky, jak my to nazýváme, které slouží pro, řekněme, návrh designu, prototypovou výrobu či výrobu přípravku šablon přímo ve výrobě. Velký zájem odborné veřejnosti potvrdil velmi úspěšnou prezentaci společnosti MCAE Systems na Mezinárodním strojírenském veletrhu v Brně.